Ahoj, vítejte u nového videa. Já jsem Barča a dneska si spolu uděláme super zábavný video, aspoň doufám, a to jsou TikTok trendy. Já jsem si tady nějaký našla na TikToku. Jeden z těch hlavních bude přesně tenhle ten, kdy si najdu filtr přesně na svůj pleť, podle kterého se budu konturovat. A jsem fakt zvědavá, jak tohle dopadne. Myslím, že můžeme jít rovnou na to. Jak to tady u mě vidíte, tak kulatej obličej nejsem. Vypadám hrozně, protože to mám blbej filtr. Hranatej obličej, tady mi to chybí. Kosoštvercový, tady mi to taky chybí. Ale jinak jako docela, no ne, já mám tady ty venku, takže to vůbec. Tohle máme oválnej. Já si právě myslím, že jsem hodně v tom oválu. Uvidíme, jestli tam bude ještě něco jiného. Srdcovej obličej vůbec nejsem. Trojúhelníkovej, to asi ne. To už vůbec ne, opačný trojúhelník. Tohle to je takové jako šišatej. A to by tak se dělo na mě jako. Hranatej nejsem, to je jasný. Ale tohle to mi asi sedí nejvíc. Je to možný? Mně přijde, že to sedí nejvíc. No tak to jdeme zkusit. Máme teda na pleti make-up. Já jsem to zkoušela už jednou, udělala jsem fail, dávala jsem si to bez make-upu a pak říkám, ale vždyť mi tam chybí make-up. Takže důležitý make-up a na to teda jdeme konturovat a já si teda budu potřebovat, nebo budeme potřebovat světlejší nějaký korektor na rozjasnění středu tváře, konturovací nějakou barvu, bronzer. Já si tady vezmu od Essence, tady tu jejich tyčince a NYX si vezmu tvářenku, tady ty nový krásný tvářenky, mám odstín, podle mě je to dvojka, Honey Orange a Rose. Začínám teda korektorem, beru si korektor, Benefit Boeing Concealer, aby jsme měli nějaký pořádný krytí, tak a udělám si teda takhle flíček, CCA, bereme to s rezervou, stejně se to rozpracuje pěkně. Šup. Tak, tady máme nahoře. A tady uprostřed. A ještě tady. A tady. Ještě tady vlastně, dívejte se. Tady je ťupínečka. Tak, beru bronzer. Essence Baby Got Bronze. A jdeme teda od čela. Takže šup. Klasika kontury, že jo? Tady takhle pod spodní red. Ta tyčinka tak krásně voní, to je úplně super. Jo, já mám i tady, toho jsem si vůbec nevšimla. Oh, můj bože, že i tady jo. OK, takže i takhle ze spodu. To dopadne. A ještě teda nos. Takhle si normálně vezmu na štěteček ten bronzer. A dám si to teda, musím se dívat do zrcátka. Trefila jsem se, myslím, že ano. A ještě tady tu špičku. To sedí, protože já tady tu špičku mám takovou delší. Takže jsem sama opravdu velmi zvědavá, jak tohle to dopadne. No a teď už jenom tvářenku. Vezmu si tady tu stranu, kde máme tu krásnou peach barvu. A tu si dám teda tady, jenom takhle nahoru, mezi ten korektor a ten bronzer. No, takhle to vypadá. A jdeme si to zapracovat. Beru houbičku, rozpracovávám ten korektor, zrovna třeba tady, jo, takhle směrem nahoru, aby jsme si udělali takový lifting. Rovnou si tady rozpracuju tu tvářenku. Tak co říkáte? Mám to rozpracovaný. Myslím si, že to vypadá pěkně. Mám pěkně rozjasněný střed tváře, to čelo, jako takhle, jemná, lehká kontura. Tady ty tyčinky jsou fakt super, jako krásný odstín. Stejně tak s touhle tyčinkou se pracuje fakt skvěle. No a ten korektor, Benefit, Boeing za mě, skvělá práce. Krásně se rozpracovává. Mám ho v odstínu 2. Takže jeden trend, první trend máme za sebou. Já si to zasetuju. Vezmu si Kind and Free od Rimmel. Tady tento pudřík,
který je transparentní. Další trend, tam máme oční stíny. A na ty jsem extra zvědavá. Vezmu si na to NYX, nový paletky mají, ultimateky, nádherný. Mám tento, mám tuhletu Paradise Shock. Pět očních stínů z toho vyberu, od nejtmavšího po nejsvětlejší. No a dáme si to na oko. Sahám teda do takové té nejtmavší hnědé, kterou tady máme. Ups. NYX paletky se vyznačují luxusní pigmentací, takže stačí do toho opravdu jenom sáhnout. A opravdu doufám, že to nebude mega flekatý. Já zkusím tu růžovou. Dáme růžovku, protože tam ty matný, tam ty jsou světlý. Tady tu růžovou matnou, takovou tu světle růžovou. Doufám, že nebude už moc světlá. Ale snažím se to tak nějak jako, aby to navazovalo na sebe. Můžete to udělat s jakýmakoliv barvičkama samozřejmě. A teď už se rozzáříme. Teď už to rozzáříme. Takže dáme tady tuhletu, takovou třpitivou růžovou. Uvidíme, jak to půjde štětcem, protože jak všichni víme, tady na toto jsou nejlepší vždycky prsty. Dáme zlatou, tak jdeme do zlaté. Do zlaté třpitivé. Tohle to jsem vždycky sledovala právě na TikToku, nebo případně Instagramu, jak to holky dělají. A vždycky jsem to chtěla zkusit, takže to zkouším takhle s váma. Beru si teda blender štětec a jdeme pomaličku rozpracovávat ty barvičky takhle do sebe. Tak co říkáte, tady ta hodně světla je taková vystrácená. Tohle to mi přijde dobrý. Já to tam ještě navrstvím, tu třpitivou růžovou, tak jak to bylo v tom videjku, protože dívejte, jo, to úplně jinak funguje, když to dáme takhle na prst. Ale jinak si myslím, že to není vůbec jako nějaký blbý. Doporučuji to vždycky teda navrstvit, ty třpitivý stíny prstem, protože vám to udělá úplně jiný efekt na oku. Ale jinak si myslím, že to nevypadá vůbec zlé. Trošičku tady mám pocit, že ta tmavě hnědá dělá lehunko flíčky, takže já to tam možná ještě trošku takhle doťupkám štětečkem. Úplně lehce jenom to takhle na to navrstvím, aby se zvýšila intenzita toho hnědýho stínu v tom koutku. Ale jinak si myslím, že fajn. Co na to říkáte? Já dám řasenku a půjdeme ještě na rty. Čekají nás ještě rty. Potřebujeme k tomu korektor. Takže dát si hojnou vrstvu korektorů. Tohle je celkově takovej trik. Pokud si chcete připravit rty na to, aby vám ta rtěnka dobře držela. Tak já si beru tady tu konturku od L'Oréalu. Mohlo to být ještě víc kolečko, teď se dívám, ale ono hodně záleží na tom, jaký kdo má rty. A beru si Max Factor z limitky Priyanka v odstínu Café Latte. A máme hotovo. Dokonce se to i skvěle hodí k těm očím, teda ty rty. I přesto, že ta konturka je jemně třpitivá, ale je to moc hezký odstín. Takže 230 česká organza L'Oréal Rich. Moc hezký, pěkně krémová textura. Ale i ty rtěnky od Max Factor jsou fakt moc příjemný. Jinak jsem zvědavá, jak se vám teda líbí celý dnešní look podle TikTok trendů. Já jsem spokojená, myslím si, že ty oči vypadají fajn, já vám to ještě ukážu zblízka. Pleťovka je fajn, jediný co, tak jsem si troši linku dala pudrové tvářenky, takové rozjasňující. To je jediný, co jsem tomu přidala, ale jinak ta pleťovka taky podle mě vypadá fajn, přirozeně, žádný šmouhy, pěkně se to spojilo. A dokonce se mi líbí, musím říct, i ten nos. Že to možná budu aplikovat častěji. Ty rty, taky dobrý.
krásně to dělá takový plný rty. No, napište mi, který z těchto tří TikTok trendů se vám líbil. Jestli to vyzkoušíte, určitě nás klidně označte na Instagramu. Pokud byste chtěli třeba nějaký další TikTok trendy, že by vás to bavilo, klidně můžeme udělat třeba do budoucna nějaký další video. Určitě dejte like, pokud se vám video líbilo. Samozřejmě odebírejte náš kanál pro další videa a mějte se krásně. My se uvidíme v příštím videu. Ahoj!